penalty. Golazo. Si kupnout ještě jednou. OK, tak. A teď si přemluvím ještě jednou. Tak si kupnout ještě jednou. Mám to nakopnout nějaký úplnej cukřík. Golazo znova! Jo! Tak jsem přestřelil. Tak se nemusím natáčet do prtamíča. Bude banger? Bude banger? Bude banger? Král volejů říkají. A protože taky, že já jsem takovej cukřík. Já jsem si špatně koupil domů. To bolí jak zlatý prasátko. Do špice. Tak toto bude banger. Toto bude banger. Říkám, že toto bude banger. Jaj.